Přeju vám dobrý den. Jak se změnit, abychom se líbili, to je možná věčná otázka. Třeba vám poradíme i my. Já jsem si k ruce vzala dnešního hosta, vizážistku Gábinu Holejšovskou. Ahoj Gábi. Ahoj Jitko. Jsme v samém centru Českých Budějovic u Samsonovy kašny. Víš, čem byla Samsonova síla? No samozřejmě, když se podívám na takového hezkého muže, tak vidím, že má krásné vlasy a krásné svaly. Takže síla jeho byla ve vlasech, je to tak. A přišel o ní, když mu je ustřihli. Co kdybychom dnešní rady začali u vlasů? Dobrý nápad a mohli bychom někoho najít. Tak zkusíme najít nějakou dobrovolnici. Jdeme na to. Přesně tak, jdeme na to. Na náměstí jsme ulovili paní Věru, takže děkujeme. Co by si doporučila naší figurantce, pokud jde o vlasy? Já už jsem si po cestě do kadeřnicí všimla, že vlasy má paní Věra nádherně, bohaté, husté, takže bude stačit jenom změnit barvu a trošičku zkrátit. A dnešní proměnu nám udělá kadeřnice Nikol Krauskopová. Dobrý den. Když jsem se, Nikol, dívala na obličej paní Věry a na jeho tvar, všimla jsem si, že má hodně protáhlý obličej. To znamená, že bychom měli zachovat bohatost vlasů a v zadní části zkrátit, zvednout. Tak paní Věra má teď chvilku klid a vy taky. Tak já se poptám, my jsme tady mluvili o tom, že kryjeme barvou šediny. V kolika letech se tak asi začíná šedivět? Tak dnes se již ta hranice posouvá níže. Kolem 25. roku je běžná věc, že klientka šediví se 30-40%. Barvy na vlasy dříve dokázaly zlikvidovat celkem dost věcí, od vší třeba počínaje až po vlasy samotné. Takže jak to s kvalitami barev vypadá dneska? V dnešní době je kvalita barev je velice vysoká. Při barvení už tam dochází k regeneraci, aby nebyly poškozený vlasy. Jsou tam vitamíny, olejové báze, které prostě dodávají lesk. Co máme ale udělat pro to, aby ta barva co nejdéle vydržela? Aby co nejdéle vydržela barva, je používat šampony po barvení, regenerace a balzámy po barvení. Vlasy rostou tak přibližně asi o centimetr za měsíc. Jak často by se měly zastřihávat, aby vydržely zdravé? Aby vydržely zdravé, krátký střih se udržuje 3 až 6 týdnů. Polodlouhý 6 až 7 týdnů a delší 8 až 9 týdnů, aby se zastřily konečky. Mluvíme dneska o vlasech a hlavně o barvách, takže v čem dělají hlavně ženy zásadní chybu při výběru barev? Ze své praxe vím, že velká spousta žen v dnešní době chce černou barvu. Nevím, jestli to je zrovna módní nebo co s tím dělají, ale když se podíváte, tak když žena má svoje přírodní černé vlasy nebo tmavý odstín, vypadá úplně nádherně. Ale pokud si blondýna, která je přirozeně křehká, jemňoučká, nechá obarvit do černa, podívejte se, jak potom ten její obličej vypadá přísně, stroze a ta její jemnost se úplně vytratí. A Gabi, proč chtějí chlapi především blondýnky? No, protože jsou právě křehké. A tady to máme. Teď mi napadá umytí vlasů ještě, co třeba dělat se suchými vlasy? Suchým vlasy je třeba používat šampóny na opravdu suchý a poškozený vlasy a i je možnost střídat s hydratačními. A v případě masných vlasů děláme třeba nějaký zásadní chyby? V případě masných vlasů se dostáváme do velice sporných chyb, kdy používáme veškerou kosmetiku na masné vlasy. Ve své přirozenosti vlasy se začnou bránit a začnou se přemašťovat. Takže používat v podstatě na normální vlasy a ne vše používat na masné. Na hlavě máme asi 100 000 vlasů, blondýnky víc, zresky méně. Zadaných průměrně vypadne zhruba 70, údajně rostou rychleji v létě. Jediné vlasové vlákno udrží až 100 gramové závaží. Vlasy často vypovídají o našem zdraví a významně se podílejí na tom, jak vypadáme. Tak a zase tu je jedna světlovláska, která se prostě bude líbit chlapům, takže ale jak se líbí hlavně Věrka sama sobě, jsme u konce dnešní takové proměny, takže... No, jsem velmi spokojená, vůbec jsem nečekala, že to takhle dobře dopadne a myslím, že jsem i omládla teda, což je pozitivní. No to vždycky je pozitivní. A my se budeme těšit na příště, zase třeba s nějakými radami a triky. Já se těším na viděnou.